Synku, pojď blíž ke mně, chci ti něco říct. Jo, co potřebuješ, táto? Chci ti říct, že po všech těch letech ta svý mého života je tenhle klenot. Takže se ho nedotýkej. Protože když se ho dotneš, tak já umřu, takže se ho nedotýkej. Jen jsem ti to chtěl říct. Dobře.